Ahoj, vítejte u pátečního streamu. Ještě nezačne víkend, tak si nás naposledy užijete živě. To zní, jako kdyby to bylo něco mimořádného. Užijete si nás živě, to je parádička. Nejdím důvodem, proč se sejdeme dnes odpoledne, abychom se podívali na PCčkou verzi God of War, původně exkluzivní PlayStation hry. A máme možnost si ji pustit ve streamu pár desítek minut předtím, než se začne oficiálně prodávat. Je to tak. Preload už funguje, takže pokud byste si třeba na Steamu chtěli již pořídit tuhle chvíli, nebo ji dokonce máte pořízenou, zas máme ozvěnu, my jsme nevypli možná, já jsem nevypl zvuk. My už víme, čím je to způsobené. Stačí to napsat jednou. Už by to mohlo být v pořádku. Tak chtěl jsem jenom říct, že pokud byste si tu hru pořídili na Steamu, třeba už máte třeba koupenou, tak preload už funguje, čili můžete klidně stahovat, ale bude se to odemykat až v 5. To znamená za nějakých 45 minut. Já myslím, že už to neplatí. Jo, aha, jo, Jirka neodešel ještě znovu řešit ozvěnu, ale Jirka šel řešit to, že se napil a málem vykašlal svůj pajšel. Jinak Supernatural byl vyděšený tím, jak rychle píšu. Hele, já jsem byl středoškolský mistr v rychlosti psaní. Já jsem dosahoval rychlosti až 800 úderů za minutu. Jak říká, říkám to dobře. 800, jak říká Vladika Zuzaně Bičovský v mý oblíbený komedii Ten svetr si neslíkej, ty neumíš polikat? Tebe rodiče nenaučili polikat? Ona neumí polikat, tak... Pojďme ale k té hře jako takový, protože pokud jste s ní neměli tu čest a nehráli jste ji na PlayStationu, tak se před vás potenciálně dostává opravdu jeden z velice dobrých titulů, velice dobře hodnocených titulů, hra, která možná trochu klame tělem, protože není úplně obyčejnou akční adventurou, jak by se dalo tak nějak jako předpokládat. Je to prostě hra, která určitě otestuje vaše schopnosti. Proč se směješ? Protože jsem to nalil do špatný trubky. Do špatného hrníčku jste dal. Takže hra, která možná trochu klame tělem, ale nakonec opravdu se to lidem ze Santa Moniky fakt podařilo, řekl bych, a mohlo by to určitě zafungovat i jako určitý lákadlo na God of War Ragnarok, který má taky vyjít v letošním roce. No, když jsme říkali, než se to začalo dít, že by Sony mohla, jak se o tom spekulovalo, na PCčku vydávat ty starší exkluzivity, tak jsme právě mluvili vlastně o takovýmhle scénáři, který se teďka naplňuje, a tedy, že by vydání pokračování, který by bylo pořád exkluzivní pro konzoli od Sony, mohlo předcházet vydání toho portu na PCčku a že by v tom mohla Sony spatřovat i nějaký marketingový potenciál, nejen způsob, jak si přivydělat ještě nějakou korunu navíc, tak uvidíme, jak se to v praxi osvědčí. Česká podpora, to samozřejmě hráči určitě taky těší, už tam je vidět, nechybí. A my jsme zvědaví nejen na to technické zpracování, nejen na to odladění, ale třeba i na ovládání za pomoci komba klávesnice myš. Jo, to bude určitě začátek, tím opravdu se do toho pustíme. PCčková verze, zkusíme, jak se to ovládá, nějaký komba, nějaký souboj, když ten začátek je takovej jako rozvleklej, řekněme. Opravdu je to úvod, ale samozřejmě nějaký boj tam taky dojde, tak jsem vlastně zvědavej. Jirko, vem si sluchátko. Děkuji. Přepnu nás do té hlavní a důležité scény, to znamená sem, hele, tady máme vypnutou kameru, to je zvláštní, viď? To je možná překrytá tou starší, víš, když vypneš, tak jsou tam ty dvě. Vím, ty jsou tady, akorát, že tam jsou obě. A nezastavili jsme se i v té hlavní? Je to zvláštní, to máme. Jo, to je prostě, nevím. Každopádně, je to nějaký pátek. Bohové do toho zasáhli. Tak. Každopádně, pojďme na to, ještě než se pustíme do té hry jako takový, tak se mrkneme do nastavení, protože to je samozřejmě něco, co může být potenciálně a je jiný než na PlayStationu, jasně. Logicky. Takže máte možnost si třeba zvolit sílu, vybrat se na vašem ovladači. Teď už navíc víme, že se to netýká jenom těch technických kategorií, ale i třeba těch pomůcek, asistenčních pro hráči, kteří třeba můžou potřebovat nějaký usnadnění nebo nějaký handicap. Tak, takže můžete, jasně, tady máte zaměření cíle, je to jako zaměření, že můžeš přepínat mezi cílema, jasně, režim výuky necháme klidně všechny, pozastavení přistání ostrosti, jasa, tak, interface, širokej, jasně, anebo režim hud normální, pak je tady kompas, jo, jasně, že ty musíš zvolit jednotlivé věci v tom interfejsu, to mi vlastně přijde jako docela fajn. Kamera,
No jasně, nastavení kamery, rychlost otáčení, jo, tady těch nastavení poměrně dost, můžete nechat vycentrovat kameru při útoku, asistence při pohybu do stran, kamera bude při pohybu do stran automaticky sledovat skupiny nepřátel, to je vlastně taky docela možná fajn, no, tak dobrý, nastavení zvuku, můžete si dát titulky, ty jsou zapnutý, to je důležitý, zvuk na pozadí taky, všechno sedí, zobrazení, jasně. Tady už to začne být zajímavější, písíčkový, ano, přesně tak, jasně, grafická karta bez okraju, poměr snad automatický, vertikální synchronizace, limit FPS, jak můžete nastavit, až na 120 FPS, anebo bez limitu, nechám bez limitu, blur, tady na desíce, to je taková věc, kterou nemají moc hráči rádi. Ale když tam máš tu možnost si to upravit, podobně jako to filmové zranění, přesně. A nejen vypnout, zapnout, ale dokonce i tu intenzitu. Přesně tak. Mě třeba tyhle věci tolik nevadí, ale vím, že je tady spousta puristů, kteří prostě chromatickou aberaci, vypínají blur a právě ten film grain potlačujou. Tak, pokročilé nastavení, máte dokonce možnost si pustit Nvidia Reflex, značky latence záblesků, jasně, to je pak, pokud byste to chtěli upravovat. DLSS není podporováno, já nevím, jestli tím, že já jsem na to koukal, jestli to není tím, že máme bez okraju. Nechci teďka přepínat, aby se nám tady úplně nerozhodilo, ale mělo by být funkční, podobně jako Fidelity FX Super Resolution. A není to tím, že máš nastavený jako vlastně výchozí naše rozlišení, Full HDčkový, že bys musel mít nižší? Víš, že bys musel mít nižší, aby si to vyhnal? On nejde změnit a já mám opravdu takový pocit, že bych musel si dát to asi jo, ale tak to nemusíme dělat. Prostě jako, konec konců tohle není test. Že to není test, jako přesně. Tady a bylo tam ještě vidět FSR od AMDčka? Promiň, no jasně, jasně, přesně jako... tak, super resolution a případně škálování toho vykreslení, jasně. Pak klasická grafika, nastavení těch textur, nastavení modelů, anizotropní filtr, stíny, odrazy, počasí, efekty počasí. Takhle se to všechno sastní. Nastavilo při spuštění, nebo to identifikovalo, předpokládám. Já jsem jenom vědavý, co nás čeká. Fotomod, jasně, rychlý režim, to je vypnutý, obrátí horizontální osu, jasně, klasika, zpřístupnění, jasně. Takže máte opakování screen tlačítka, tady máte možnost, jasně, kdybyste chtěli, že to stačí podržet, tam to bude jako, že to opakuje, přesně. Jasně, protože to někomu, kdo má handicap, může udělat problém. Často si to hráči tyhle věci mylně vykládají a někdo má pocit, že jde primárně o nějaký usnadnění, když někdo neumí hrát hry, což samozřejmě taky může posloužit, ale mnohem častěji to slouží opravdu, aby to pomohlo lidem, kteří nemůžou tu danou aktivitu udělat nebo zopakovat v takové prostě intenzitě, jako třeba někdo, kdo žádný handicap nemá. Nechápu. Dveře na dláto? Nastavit otvírání dveří na dláto do režimu hledání bodů pomocí vibrací nebo... Vůbec nevím, co to je. Co to je, ale dláto? Není to takový to, že něco zaměřuješ takovýma těma analogovými páčkama? Nevím, co je dláto teda. Zaměřovat přímo. Já vím, co je dláto, ale nevím, co to znamená tady. No, jasně, vím, co je dláto, ano, ale nechápu souvislosti s tímhle. Rychlý běh, tohle všechno řešíme někam novinka, že vlastně stačí třeba držet a on bude sprintovat, nebo jenom budeš držet L-ko, jo, tak to je vlastně nějaký automatický rychlej běh, takže nemusíš pak nic mačkat, on prostě jenom, když půjdeš rychleji, máte možnost si to zpomalit, takže buď to automaticky budete vždycky sprintovat, anebo po nějaký době chůze rovně se vám to rozběhne, respektive teda Kratos, chytnou v omráčení a tak dál. No prostě možnost kompenzovat prostě nějaký svůj handicap, přijde mi to vlastně jako fakt dobrý. Vývojáři říkali, že je to základ toho, jak chtějí přistupovat k God of War Ragnarok. Jazyk, víme, že teda čeština, text je jasný, ale dubbing logicky český není, takže necháme angličtinu, titulky jsou zapnutý, to už jsme tam viděli, autory nepotřebujeme. Zkouknout, můžeme se udělat na ovládání, no tak nám asi hra všechno poví. Já myslím, že bude dost času se s tím obeznáme. Klasika, tak asi pojďme na to. Souhlasíš? Ano, určitě. A jenom abyste věděli, kromě toho komba klávesnice myš, máme připravený i tady DualSense. Ano. Jenom aby jsme připojili prostě gamepad, aby nám zde někdo mohl třeba přetlumočit ty dojmy, jestli se to ovládá bez problémů, tak jak byste očekávali, jakože pravděpodobně ano. A musím teda říct, že nás podpořil Kratos Atreus. Tak tady končí veškerá sranda. Tak to teda jako to. Výběr obtížnosti, buď to příběhovej, pokud třeba nejste úplně zběhlí v nějaký akci, vyvážený zážitek, to je vždycky ta naše volba, kterou tady berem, ale samozřejmě dispozici i výzva pro zkušenější hráče, anebo taky God of War, jenom pro ty hráči, kteří chtějí co nejtěžší hru, která vyžaduje božské reflexy a strategie. To může hrát jenom to je takový... Nvidia reflexy. Nvidia reflexy, přesně. Ale není možné. A není možno to změnit, takže dobrý. Tak nám vyvážený zážitek. No a tady už se projevuje to, co je doménou téhle hry, a to je ten no-cut přístup, tedy jeden záběr bez střihu. Viděli jste, že rovnou změny do hry. Já jsem vlastně v pokušení, jestli si to nemám zahrát znovu, nebo zahrát si to pořádně, protože já, když jsem to tehdy hrál, tak to bylo v jednom z takových těch exponovaných období, takže jako svým způsobem musím až říct, že to ve mně nezanechalo takovou stopu, jakou by asi taková hra měla zanechat.
Vlastně mě překvapuje, že se zatím, pokud vím, nemluví o žádný vylepšený verzi pro PlayStation 5. Protože to by taky vlastně dávalo smysl. To by smysl. Dávalo smysl, vej, kdyby jako přišla. I na konto toho pokračování, i na tom konto toho, že teď tam přibyly nějaký vylepšení, že pochopitelně. Prostě se mě fascinuje, pak on to vezme do ruky, jak Arnold Schwarzenegger v Komandu. No, prostě. Prostě Christopher Judge, no. Prostě Christopher Judge. Není to žádný blbej člověk z Taury, že jo? Tak to je samozřejmě připomínka něčeho, co je již dávno minulé. Co už musel nechat pan Kratos za sebou, někde v Řecku. Já musím teda jako říct, že jsem hodně nostalgický, pokud jde o to Řecko, jo. Já vůbec nechci, aby to vyznělo tak, že jsem jako nerád, že se to stěhovalo na sever a inspirovalo jinou mytologií. Vlastně tím God of War odvážně udělal to, po čem často hráči volají, že vymaňte se z té škatulky, jděte jinam nebo zkuste něco úplně jiného. Ale že mi svým způsobem ten starý Kratos docela schází. Protože mi se jako líbila ta prostě ta antická mytologie, to starověký Řecko mi bylo blízký. I když já chápu, že už tam všechny zabil, takže nebylo jako... Jinak Josef Loukota se ptá, jestli můžeme něco udělat s kvalitou obrazu. Kompresí videa, že obraz je rozmazaný, zlepší se jenom na chvilku s dalším keyframem. Já to tady vidím. To není úplně reprezentativní, tamhle to je v nižším rozlišení. No jasně, ale jako... Pepa Loukota říká, tak asi nižší bitrate. Hele, Pepo, je to prostě fakt na straně YouTube. Náš bitrate v tuhle chvíli je 20 000 kilobitů. Tady můžu přečíst tu zprávu, ale není to poprvé, co to děláme. Datový tok s datovým proudu je vyšší než doporučená hodnota. Tím mi myšleno, že to, co my tam posíláme, je víc, než by bylo zapotřebí. 20 000 kilo, jo, to by mělo být v pohodě, ale prostě to je komprese YouTube, se kterou fakt nejsme schopni příliš hnout. Štve nás to, určitě. Ale... Tak to asi je, bohužel. Jo, jako to, jak já když si pustím na Twitchi video, tak je prostě úplně jako super, ale nevím. Znači tu se řeší, že na PS5 už je vylepšená verze, že to má ten upgrade, ale to... můžu se mýlit, ale já mám myslím, že to není přece ta nativní vylepšená verze, to je jenom taková ta lehkej upgrade využívající možnosti PS5-ky nebo vyššího výkonu. Nejsem si ani jistý, jestli to... Nebo mám pocit, že to ani nepřidávalo třeba, nevím, podporu pro DualSense. Můžu se mýlit, jo, protože jsem to jako nehrál a těch her chodí strašně moc a právě o těch upgradech, jak o tom furt informujeme, tak jsme z toho sami takový jako často zblblí, že člověku vypadávají i věci, které by vlastně měly být důležitý, takže nedal bych za to roku do ohně, ale nemá ta hra, pokud si dobře vzpomínám, plnohodnotný next gen upgrade. Že je to dneska nějaký špatný výtku? Říkám. Já se na to můžu podívat ještě v krátkosti vedle, ale ještě chci říct, že si myslím, že to částečně souvisí s tím, co jako řešíme opakovaně, že čím jsou ty obrazy jako detailnější v těch streamovaných hrách, tak tím ten výsledek bohužel jako trpí. No. Řeknu na to ale. Dobře, tak já budu hrát dál. Tak jdem. Ale teda jako bez komprese musím fakt říct, že to vypadá jako hezky. Někdo se usmál nad tím, že máme 3080 a hrajeme to jenom v 1080p. To je pravda, my to máme teďka připojený samozřejmě k PCčkovým monitoru, ten je Full HDčkovej, takže tolik k cílovému vlastně jako rozlišení. Ale je pravda, že by to asi ve 4K tahle sestava taky mohla potenciálně zvládnout. Tak. Tak jaké jsou tohle poznatky? Souhlasím, že to není bohvě čo, ale myslím si, že to v zásadě odpovídá tomu, jak to vypadá při těch našich streamech. Já samozřejmě na rozdíl od vás, a to jako nemyslím jako žádnou nadsázkou, ale zcela upřímně to nemám tak nakoukaný jako vy, protože když to tady hrajem, tak to v tu chvíli nesledujem ten stream živě, takže nevím přesně, ale když se na to tu a tam dívám, nebo právě zrovna nestreamu, tak mám pocit, že to jako odpovídá těm možnostem YouTube, no, který prostě jsou omezený. A ano, znovu budeme se opakovat, prostě je to čím dál větší problém, ty rozrůstající, rozšiřující se nůžky, více rozvírající mezi tou jako kvalitou těch nativních verzí a tím, v čem to můžeme streamovat. No. Je jasný, že v tomhle videu prostě budou spoilery úvodu té hry, to je samozřejmě důležitý říct, já vlastně nevím, jestli nám tady zapnout, jo, jako
jako aby to lidi jako chápali. Hele, můžem to tam dát, já jo, si myslím, že... Ale je jasný, že prostě my neovlivníme to, jak se ta hra odvíjí. Ale řekněme, že je to hra, ve který to hned od začátku přesně. Víc zastoupený, takže ten tvůj titulek a ten postřeh s tím je dobrý nápad. Jinak Plago All píše, že to říkáme správně, PS5 nemá nativní verzi, upgrade, který vyšel na PS5, odemkl frekvenci u režimu rozlišení, jasně tak, jak jsme si to mysleli, je to takový ten upgrade v rámci zpětné kompatibility. Jirka Beck píše, že Corey Barlog na mytologii měl skvělou přednášku, jak jsou všechny mytologie propojený, vlastně uvedl jako inspiraci rebootu Star Trek z roku 2009, který vlastně navazuje na původní. A Jakub Kijovský píše, že se mu strašně líbilo, jak Christopher Judge vykládal, že si myslel, že God of War je film a že to nechtěl dělat, když zjistil, že je to jen hra. Dnes toho prý rozhodně lituje, protože mu to zachránilo kariéru. Mimochodem, konkrétně z toho povídání jsem psal článek, je u nás na webu, kdyby nás to zajímalo, a vím i kdy jsem ho psal, že to vznikalo na rebootu v Chorvatsku. Fakt? Že to byl takový ten, jestli si vzpomínáš, hodně takový nepříjemný den, kdy nám všechno vybouchlo a uploadovali jsme a to tak pak někdy pozdě večer, byl to jeden z těch článků. Mikyho Das nás podpořil moc krát, díky, píše, se těší na Ragnarok. Jarda Podhajský se ptá, jak to poběží na GTX 1060 na kartě, která je doporučovaná. Hele, to jsou věci, které samozřejmě tím nemůžeme na to odpovědět, protože tu konfiguraci nemáme ani tady, ani doma, ale myslím, že už Digital Foundry se zabývali tou PCčkou verzí, tam určitě získáš nějaké odpovědi na tyhle otázky. Pořád je možnost si tu hru koupit a pokud by ti neběžela, tak ji na Steamu vrátit. Mm-hmm. Kamil Bubeníček se ptá, v kolik to vychází, že na to od rána jasně, čeká. Ano, a navíc mám pro tebe tip, a jako zase je to úplně upřímně myšlený tip, pokud takhle často čekáte na něco a třeba tu informaci nemá prodejce nebo ta platforma, na který na to čekáte, tak na 90% to je správně uvedený na Metacriticu. Metacritic, když kromě toho, že je agregátorem hodnocení, tak před vydáním hry, a to i právě několik hodin před vydáním hry, je tam spuštěný odpočítávání, kolik chybí do toho, než ten titul se začí hrát. Jinak těší nás, že jste se i dneska podvečer sešli v takovém jako utěšeném počtu, notabene u titulu, který je samozřejmě výborný, ale staršího data, novej je ten port, takže jste zavítali k nám. I s ohledem na to, a to já si uvědomuji, že pokud by někoho zajímala čistě ta technická stránka, tak samozřejmě jsou tady takový ty jako lepší rozbory videa, které vzniknou offline a jsou nahraný na YouTube a jsou jako reprezentativnější ukázkou. To samozřejmě klasicky vám doporučuji, abyste se mrkli na kanály, jako dělá Cicu 1, polský, to ani nebudu říkat, že je YouTuber, prostě nadšenec, který prostě dělá nejrůznější komparace a určitě ty komparace vznikají i nebo dělají některý z magazínů momentálně, který třeba máte rádi, zahraniční se na to hodně specializují. Digital Foundry mám pocit, že dneska měli vydat nějakou analýzu, takže tam by to bylo určitě jak jsem říkal, před chviličkou přesně, měli by to vydat. Jo, tak vydaný. To jsem pro mě byl offline. Michal Kulovej říká, že to hrál sice několikrát, ale tady mu pořád naskakuje husí kůže. No jo, jako mají to zpracovaný velice pěkně emotivně. Logicky my do toho povídáme, ten zážitek je trochu tímhle degradovaný, ale tak to prostě je. Ty naše streamy jsou o tom, abychom vám k tomu i řekli něco navíc, případně odpověděli na nějaké vaše dotazy. To není zážitkový stream, který bychom se měli jako kochat tou hrou. A takových je spoustu těch bez komentářů. Ale samozřejmě přesně. Ty byly dokonce ještě předtím, než se to smělo podle embarga vysílat, protože už před pár dny začaly unikat první jako gameplay z PCčkový verze. Tak, zajímá mě, jaký jsou první dojmy z toho ovládání, jak se to hraje. Prostě standardní third person akce, ovládaná myší, možná bych si snížil trochu citlivost té myši, ale jinak jsem úplně v pohodě, zatím. Tak, mám i nastavení kamery někde, jasně. Kriklinka píše, ahoj kluci, je super, že už si můžou užít i PC hráči, je to skvělá hra, už se nemůžu dočkat druhého dílu, snad to vytěží pořádně PS5. Další stopy. Taková škola hrou. No tam dokonce Christopher Judge v tom článku, na který jsme tady naráželi, v tom povídání, právě narážel i na to, jaký vztah měl s tím představitelem, tý dětský role, a že si trochu kompenzoval.
i když to musím říct, že je pro mě takový dost smutný, vzhledem k tomu, že si to trochu dokážu představit. Vlastně nedostatek času, který trávil se svýma vlastníma dětma, protože v tu dobu natáčel Hvězdnou bránu. A že si tak trochu jako připomněl skrz to, jaký to jako je věnovat ten čas dětem. Slow down, boy. Sorry. You are hunting deer, not chasing. Ty zvěř lovíš, nehoníš. Yes, father. You broke our bridge. How are we gonna get across? Pořád musím říct, že na mě hrozně působí. On to tehdy řekl jako Petr, tak já jsem to vždycky od té doby už tom viděl. Taková ta skoro jako až ultimátní začištěnost té hry, jo? To nesouvisí s kvalitou, nebo ani třeba jako s kvalitou grafiky. Jakože ta hra skoro jako nemá, jak bych to řekl, takový ty jako hrubý místa technického charakteru, který by ti jako rušili od toho zážitku. Tak já vlastně nevím jako... Jo, on to skočí z místa, aha, já se to musím z rozběhu, OK. No, nutnost teda jako, no jasně, jedničkou zbraň, jasně, kontrol zaměřuje, jo. Now his guard is up. Only fire. Only fire. When I tell you to fire. I'm sorry. Do not be sorry. Be better. Find it. Papouk říká, že na to kouká z dálky na televizi, že nepřečte titulky a ptá se, jestli jdou zvětšit nastavení. Ano, jdou, to jsme tam viděli určitě. A mimochodem, já jsem to říkal, ačkoliv my na to nekoukáme z dálky na televizi, že i jako na poměry hraní na PCčku se mi zdají malý, nebo jako zbytečně malý, dejme tomu. Aspoň teda na našem monitoru. Nalákali zahrát si to znovu. No to tak taky vlastně často mívám, že při tom sledování vlastně chce jít k něčemu vrátit. Jakub se ptá, jestli nevíme, zda Tsushima a Spider-Man míří na PCčko. Jako nevíme nic, co by se nevidělo oficiálně a tyhle tituly zatím nepatří mezi ty oznámený. Pochopitelně to řada her, o kterých se spekuluje jako o možných kandidátech a obecně jde větší z nejrůznějších náznaků, že Sony nehodlá polevit v těch PCčkových portech. Naopak se zdá, že se jí to zalíbilo, ale že se bude držet toho mustru, že ty PCčkový porty budou vycházet rok a půl, možná dva roky po vydání toho konzolového, když už prostě nepřináší ta původní verze třeba tolik jako peněz a může se tedy otevřít potenciálně nový skupině zákazníků. Ten potenciál tady prostě je přesně tak. Samozřejmě otázkou je, jak to pak bude fungovat s těma PS5-kovýma titulama. Původně PS5, na to si musíme počkat, že ještě nějakou dobu. Jestli tam se bude ostýchat, jestli to bude trvat díl, jestli v souvislosti s těma nárokama vzrostou i ty nároky i PCčkový verze, do toho třeba počítat to SSDčko, ale čím dál častěji jsme zvyklí i na PCčku SSDčku vidět v těch jako doporučovaných nárocích, někdy i těch minimálních, a v závorce je napsáno stejně, ale doporučujeme SSDčko. Chci tím jenom říct, že u PS5kových her samozřejmě bude větší tlak na ten hardware toho PCčka, ale to neznamená, že to PCčko nedokáže naplnit. A víc, já myslím, že už jako to SSDčko prostě v těch sestavách nebo v těch počítačích jako je, jo, ten systém, jo, nutně to třeba nemusí být 2 terabajtový SSDčko, jo, ale minimálně třeba pro tu jednu hru s tím systémem tam mít nainstalovaný, jo, jako, že už to je skoro standard, nebo možná ne úplně standard, ale už to je docela běžný, tak bych to chtěl říct. Tomáš Ozífek, který je mimochodem už 27 měsíců podporovatelem Vortexu, jo, to je skvělý, fakt moc krát díky, píše. Hrozně rád vidím, že se tenhle vynikající titul dostane k víc lidem. Za mě fantastická hra, kterou by si měl zahrát každý gamer. Hmm.
za kult, že se mi nepřijde, že by to bylo opoznání hezčí než na PSku. Já myslím, že nevím, jestli používá Sony termín opoznání hezčí, ale lépe to vypadat má, to je celkem pochopitelný. Zase komparace najdete a myslím, bude vidět už v návaznosti na některé ty oficiální upoutávky na YouTube, kde to lze líp vedle sebe, side by side, ocenit třeba i ty drobný rozdíly. Jasně, že když se na to člověk takhle jenom mrkne, tak může mít pocit, jakože jo, tak takhle ta hra vypadala. A v zásadě takhle ta hra vypadala, ale tady z toho určitě jde vytěžit víc tý PCčkový verzi v návaznosti na váš hardware. Muži. Je to pro tebe i z hlediska té hratelnosti takový jako instantní jako návrat příjemný, nemyslím jo, teďka PCčkou verzi, ale jakože hned trošku, jsi to doma dál, nebo? Myslím si, že na tom ovladači to určitě bude, já jsem to chtěl vzít tou sekirkou, když to proletí zpátky, na tom ovladači to bude pohodlnější, jo, hele, asi jo, jako fakt jo, je to takový trošku krkolomný, malinko, ale dá se to, jo, je to o zvyku, myslím si, že za 20 minut by mi to už asi ani nepřišlo, jo, jako, takže jo, je to jako v klidu. Jakub Kijovský říká, že mu by vlastně ani nevadilo koupit si PlayStation kvůli Spider-Manovi nebo Tsushimě, ale v krvi má jen klávesnici, gamepad mu prostě nesedí na hraní. Prostě s tím už doktora, že v krvi máš klávesnici. Jenom si legraci samozřejmě, jako nemístnej páteční humor. Ne, je to jasný, že pokud prostě někdo nemá rád ovládání her na gamepadu, nebo se mu to prostě neovládá pohodlně, tak nejde jenom o bariéru v podobě toho systému, ale je to spojený s vyhlížením toho ovládání. Já to často slyším u first person akcí, některý vyjdou že, exkluzivně na konzolích a pak až po čase třeba se dostanou na PCčko a často pak čtu ty komentáře i v tomhle duchu, jako i jsem to hrál na PlayStationu nebo na Xboxu a teď si těším, že si to víc užiju, protože se mi to bude ovládat líp. Já nevím, Uncharted to třeba lidi říkají, to není first person akce samozřejmě, ale vím, že jsem to tam několikrát čet. Znám, to bylo i u toho Days Gone, to jsem se taky není first person akce zrovna, ale je to hodně na té akci založený. To není jen tak, ale zabít jelena. No právě. Taky bych chtěl, aby mě takhle táta pochválil, kdybych zabil jelena. Myslím, že není odpovědnost. No. Finish what you started. Přesně. Těžký, no. Těžký. Musíš radši rychle. Nepátahuj to. Pojď. I can't. Podobně jsem zabíjel svého prvního králíka. Michal Němec píše, že to má úplně stejně, je starý CSK, každá hra, kde je potřeba ovládat kurzor, je pro něj na gamepadu peklo. Ale třeba Francová říká, že si nedokáže představit hrát Spider-Mana na myši a klávesnici a to 20 let měl jenom PCčko. Je prostě pravda, že jsou zase jako tituly. Já si myslím, že do určitý míry do toho spadá i ten God of War, že prostě jo, určitě. Jako ten gamepad, neznám, že gamepad je lepší, jo, ale prostě nebo obecně se na to víc jako hodí. Jo. Nazdar, vole. Navalilina. We have no choice. Jasně, F-ko, control, protože pak stisknu. Jasně. On pak bude sbírat, jasně. Halo. Já už nevím, jak mám odskočit, jo, ale...
Dvojitým stiskem space při pohybu provedeš kotoul. Píše, já jsem to původně hrál na PS4 Pro, na PS5 jsem to neskoušel, ta hra není špatná, ale mě od dohrání odradila délka hry, mě těch 30 plus hodin přijde dost na takovouhle hru a mě v této souvislosti napadlo, jestli byste se s námi všichni nepodělili o příklady her, o nichž víte nebo předpokládáte, že dostávali vysoké hodnocení, že byly všeobecně chválený, ale vás z nějakého důvodu nebavili, protože to je téma mě, který mě jako vždycky přijde strašně jako zajímavý, protože žádná hra není jako univerzální pro všechny, ale vím, že i v souvislosti s hrama tohoto typu, nebo ani teďka jsme se o tom bavili s Davidcastu, který vyjde v pondělí v souvislosti s Horizonem, prostě může být taková hra, která vlastně jako je chválená, vysoký známky si odnese v hodnoceních a přesto je řada hráčů, kteří nepřijdou na chuť, ačkoliv si na druhý straně třeba uvědomují ty kvality, tak jestli takovýhle hry máte, takovýhle případ, že jste si říkali, musím se do toho dostat, jako musím jako rozklíčovat to kouzlo a přitom se vám to nepovedlo. Nebo prostě jste si nesedli s tou hrou. A jenom dodám, že samozřejmě nemyslím jenom v návaznosti na tu dílku, tak jak to zmiňoval Honza. Se nám tady schází v chatu docela dobrý tipy, jako je třeba Last of Us, souhlasím, to si myslím, že je taky takový titul, který je samozřejmě chválený, řada lidí na ní nedá dopustit a na druhé straně ne každej, jako si asi odnesl takový zážitek, jako očekával. Pak Flip Cooper, říká většina Nintendo her, kromě Zeldy, to je taky jako asi ten samozřejmě tím specifikem toho, jak hry od Nintendo, jako exkluzivity pro Nintendo často vypadají. Zmíněte je Valhalla, dokonce opakovaně, že je moc dlouhá. GTA 4, Horizon Zero Dawn, ten se to vykopával, tuhletu debatu, souhlasím, tam si myslím, že se to týkalo řady lidí. Bylo to v tom vidcastu, jak jsme se o tom bavili, že o tom Horizon, a pokud vás to téma zajímá, tak tam to Zdeněk taky zmiňoval, ten to nadnes, tohle, tu otázku, že možná se to může i u toho pokračování opakovat, takový jako, jako těšení se, i třeba vysoký známky, to určitě tý hře přejem, a nakonec nějaký překvapení z toho, že to někomu možná tak nesedne. Jo. Ten mu teda dává, ale teda ten efekt těch rých potom jak noži, se tam posouvalo, to bylo zvláštní. Jakože ten nad tím modelem toho bylo to nepřítele vidět a posouvá se trošku jinak. Red Dead Redemption 2 určitě dobrý příklad, Days Gone taky, Zaklínače zmiňujete, souhlasím, to taky řada lidí má, nebo u Skyrimu, u Mass Effectu. Líbí se mi, jak o tom přemýšlíte, že chápete, že to nejde o to jenom nastřílet nějaký hry, ale že tam je vždycky zajímavý ten moment toho kontrastu mezi tím vysokým očekáváním, chválením a třeba tím, že sám sebe tím zklamu, jo? Ne tu, než bych kritizoval tu hru, jestli říkám, jo, těším se na to, tyjo, kámoš mi to doporučil, všude to chválí a teď to hraju a teď cítím, že se u mě nedostavuje ten stejný pocit. To mimochodem jsme zažili určitě každý, jo? To i my, nám se to stává tady samozřejmě. Chceš zapojit ten gamepad a zkusit můžeme to dál? Zkusit, můžeme určitě. Klidně, jasně. Tak, tady jsme porazili teda nějakého prvního osíčka. Já jsem skoro jako zapomněl, že vlastně je to takhle hezky akční už od začátku, což je teda samozřejmě příjemný, já tady ještě pozbírám. Tak, a potenciálně se to můžeš klidně pustit. Ne, to klidně můžeš pokračovat, v pohodě, máš to přece jenom už aspoň trochu v ruce. Ho. Tak to připojení bylo úplně automatický. To se mi samozřejmě taky líbí, rovnou, bylo by to být samozřejmě, ale je to dobrý. Přesně, já akorát teďka teda musím... Upozorňuji, že jsme to neměli zapojený do, ani do portu nebo něčeho. Ale mám takový pocit? Že to nezohlední ovládání? Že nám to vzalo zvuk. No jo, to je proto, že to je v tom DualSenseu. Protože ten má ten reproduktor, to ten DualSense dělá. A to ovládal a fungoval? Ne, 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 my normálně používáme Xboxový ovladač. A tak já ti ho asi dám, a fakt to neslyšíme zvuk? No tak zkus někam vlíz, ale neslyšíme. No tady bychom ho asi slyšeli. Respektive ho zkus odpojit. A zkus to proklikat myší klávesnicí. Tak já ti připojím ten Xboxový. To nám trochu nedošlo, jasně. To jde samozřejmě obejít, to neznamená, že z DualSense vám nejde zvuk. Stejně musíš jiný kabel vzít, jo. Jo, to je vlastně pravda, no, že vlastně ten, ale ono to určitě nastavit jako ve Windows, jo, to by šlo, ale teď s tím nebudeme šprtat, takže vezmem bude taková jako takový kacířství, to bude u PlayStationové hry, byť teda na PCčku použijeme Xboxový ovladač. No naopak, to bude ještě lepší test, že jo?
Jo, jo. Připravený na všechny. Už je zpátky. Ten zvuk. Tak, Jirka to tam vymodí. Ale je se strašně od kakavelů. Tak, jako kovaný old school strateg jsem ani nedohrál všechny kampaně Age of Empires 4. Se stydím, nestyď, to je v pohodě. Zkuste jenom přenastavit Windu, jasně, hele, teď je to fuk. Tohle je asi v tuhle chvíli rychlejší řešení, ne asi, nepochybně. Tak, dokonce se i hezky přemapovali ty, ten interface. Vidíš, takže ještě jsme s tím zjistili takovouhle další věc. Tak já akorát teďka vlastně si nepamatuju, jasně, to je bránění, to je klasický úder. Jasně, já jsem neměl sekirku, takže to je lehkej, těžkej. Teďka čím jasně zaměřím, vrhnu a vrátím zpátky čím? Jo, trouhelníkem, jasně, ale fakt se nepamatuju to ovládání. Dobrý, tak podstatně, že to funguje. Tak jdeme. Jasně, když mě tady ne, já vlastně nikam nevím, kam mám jít upřímně. Máme vlastně nahoru, myslím, jsme vypěhli. Jasně. Tak pojď, a trejáči. Tak. Jo, dobrý. Jo, jasně. Šípy, on byl kompozit, jasně. Myslím, že přijím držím útoku bezbraní, pokud chovám svou sekeru. A to asi není úplně žádoucí. No tak Gilar se ptá, což teďka zase nedokážem samozřejmě s tím ohledem, co jsme udělali, jestli bude fungovat haptika, ale nikdo to nezmiňoval. V té várce informací, co jsem si všiml já, ani koneckonců samotný výváři, ale ani novináři, takže to nepředpokládám. Koneckonců těch her, který využívají adaptivní trigger a haptickou zpětnou vazbu na PC je zatím zlomek a vždycky to byly tituly, které nativně existují už PS5 verzi. Myslím, že tam není žádný titul, který by neměl tu PS5 verzi a z toho se to dá transformovat, tím, že to je původně PS4 hra a tuhle technologii to ještě nevyužívalo, tak to tam zatím prostě není. Jinak pokud je o ty hry, který to umí, tak já mám pocit, že to umí Deathloop, to byla jedna z posledních. Mám pocit, že to umí Call of Duty možná. A nějaká hra to byla na začátku a tu si teďka nevybavím, co byla ta první taková překvapivá. Mám pocit, že to bylo taky něco menšího. No to je jedno, prostě pár her už to samozřejmě umí, ale myslím, že God of War mezi ně nepatří, protože se to, jak jsem říkal, nezmiňovalo. Teďka bych rád víš, že ta haptika nebyla ani na PS5, respektive potom semi-upgradeu, zase to souvisí s tím, že to není ta nativní verze s největší pravděpodobností. Dobrý den. Jo, akorát, že jasně mají vůči sekeře levé tam, jo, jasně. Takže já to prostě vezmu pěstně. Jo, Metro Exodus má tu haptiku na PCčku u DualSenseu. Jo, to je jedna z dalších her, to si taky vybavím. Tak pojď, já trade. Já jsem možná asi nevzal to healovátko, no to nevadí, to je něco těžký. Vypadá to fakt hezky, jako. Určitě to ve mně teď budí ten pocit, jako zahrát si to zdrž. No taky mohli udělat to, že to mohlo přijít teda společně s nějakým nativním upgradem pro tu PS5. Bylo jo, jako chápu, že to je jako náročný, že jo, a konec konců ta PCčková verze se vznikala jako externě. Jakub Gijovský se ptá, jestli se to dá přirovnat k Jedi Fallen Order. To by mě asi nenapadlo, ty bys to k tomu přirovnal, ale jako... Hele, vlastně nevím, no, asi ani spíš jako ne. Jasně, dobrý den. Jinak na to konto ta otázka nepřišla jen tak sama o sobě, tady třeba Josef Němčák píše, že to má jednoznačně Metroidvania elementy podle něj, Open World to není, ale ani koridor, něco mezi, máš tam hlavní questy, ale i nějaký vedlejší úkoly. Tady Cooper třeba říká, že mu přijde, že by se to dalo přirovnat, tak ostatně Vox Populi
sami v chatu vlastně se nevím. Podělte o svý dojmy. Kam se má jít? Tady to nejde. A ty nemáš takový nějaký pingovátko na to, co je tvůj další úkol? No, to tam právě nebo bylo, mám eventuálně. Takovej pocit, počkej, můžu se podívat do mapky, do cílu, jet se domů, tak to je na druhou stranu, ale já myslím, že to půjde jako přes ty zavřený vrata tamhle, tady pro mě. A tady to jde? Arena. A tak se nás ptá na optimalizaci, jestli jsme se setkali s nějakýma problémama. V tuhle chvíli žádný, jako, ale zase ten počítač jako by s tím neměl mít žádný jako problém. Ne, tak asi fakt domů, ale klidně mi hoďte, jako jestli, já jsem teď fakt nějaký zmatený, protože jsem nedával pořád nějaká pozor a něco mi uniklo, nebo prostě nevím. Jo, jako domů, jako do baráku. Aha, už to chápu, já jsem to jako, jasně, dobrý. Pardon. Dobrý. Alko, pomoc krát, díky. Jo, tvojí velkou rysou podporu. Děkujeme, Alko, podíky. Mně došlo, že už jsem se vrátil zpátky, jako, že to je vlastně ta moje chalupa. Jasně. Já jsem právě zase myslel, že když si řekl, že musíš jít někam jinam, tak jsem myslel, že to jako není to místo. Ačkoliv tedy jako původně jsem si říkal, jestli nemáš to úplně dovnitř. Zaťukej, ano, to je skvělý. Skvělá rada. Takhle v pátek večer, díky. Jasně. Přesně, super načela. Hra, Recidum, Zdeněk, odchází na vlak do Plzně. Ještě byli jde chvilku a už půjdu. Filip Kupr říká, teď bude část hry, kdy jsem položil ovladač a vrátil jsem se k tomu až po týdnu. Občas se stane, že odložíš ovladač a vrátíš se k tomu po roce, nebo mezi tím samozřejmě odinstalování. Občas se stane, že odložíš ovladač a už se k tomu nikdy nevrátí. Tak to znám moc dobře, no. Konec tím bys nejde domů. David Bruzl říká to, co už jsme tady jaký říkal na začátku, že je obdivuhodný, že je to bez střihu ta hra. To jo. Pojď mi dát své ruce do mých rukou. Zatleskáme si. You lost control. That thing was trying to kill us. It's not like you don't get anger in a fight. Anger can be a weapon. Přesně. If you control it, ale musí use it. No, že ono v těch minulých hrách ovládá, ale teda byl úplně ovládnutý. Ten Kratos z těch 90, nebo prostě jak vypadal jak nějaký pornoherec z 90. Tak. No chodem, nevím, jestli to víš, nebo pravděpodobně, ale taková trivia pro diváky, že v tom prvním dílu byl nakonec takový jako polonahatej, proto jsem si vzpomněl na toho tvýho pohrnoherce, protože on původně měl mít brnění, ona původně ta hra vůbec měla být všelijaká, ale v jedné té iteraci měl být brnění, jenže na to nebylo na PS2 dostatek výkonu. Aby prostě to brnění vypadalo tak, jak si vývojáři představili. Takže pak vlastně zjistili, že když ho slíknou, že nějaký výkon ušetří. Mimochodem, ta hra vypadala vždycky excelentně, jako myslím na tu daný platformě na PS2, to byl jeden z těch titulů, jako si člověk říkal, ježkoj oči. Ale taky tam samozřejmě, co uloží furt s někým. To je jasný. Tam klepou tam ty svícne, nebo co to je. Už jenom když klepající se svícen doprovází nějaký milostný akt, tak to samo o sobě, to je symbolika. Hekot. Někdo přišel, haló. Hekot, to je taky jako nějaká postava mytologická. Ano, žena Lord prostě. Hekot. Filip Cooper ještě připomíná tu PSPčkou verzi, ano, taky. Jako jeden z těch titulů, který tam no, měl být benchmarkem. Dva díly tam vyšly dokonce. Ghost of Sparta, ne? Jestli to jmenuje. No a ještě Chains of Olympus, myslím. A myslím, že to dělali autoři od 1886. Z Red Dead Doom. Co to je úplně jak v Riskuji tady, co? Čekávaj se ozvaj někde. Jste nejlepší hráč Riskuji všech dob. Přesně. Skore jako Jirka Bigas. Dobrý den. Pojďme se prosím mlátit. Přišel jsem nahej, abych vám ušetřil výkon. Má brdy vycentrovaný to tetování. No, ještě mě bylo na bradavku, jo. No. Moje ADHD tady jako dostává dost na prdel, teda. Tak budu vidět, to někde v kriminálu.
You should move on. Jirka by vzpomíná, že dvojka vždy měla PS2 na maximum, byla graficky lepší než hodně PS3 her, i když podle mě technologicky nejpokročilejší hrou, byť ne tak začištěnou vždycky na PS2, je Shadow of the Colossus, který předved některé jako efekty nebo prostě grafické, technologické finesy, které jako byly úplně mimo chápání té generace. Já jsem překvapený, jestli už teď dojde k tomu velkému souboji. Jakože asi jo, a vlastně možná chápu, proč Filip Kůr pak odložil ten ovladač. Že tohle bude, to ani nedostanem, to trvá 25 minut a pak budou celý od krve, takže teď to bude dlouhý, si myslím. Na tohle týpek mi třeba na Trevora z GTA píše skeči. Zdeněk Hruška nás podpořil. Děkujeme. Hoši, díky za vaší práci, a mimochodem Míča fakrý. Ano, přesně, je tady. On podle mě nakonec stejně vytáhne zak nějak tel od někud. Tyčovou zbrání, je to prostě symbion tady krata. Přiletí stíhač Alkesh a OCD máš pravdu, Mario. Dolary. Ani nevím, jakou nemoc jsem zrovna vytáhl. Ne ADHD, ale OCD. Zní to jako německý automotoklub. Obsedantní kompulzivní disorder. Porucha. Ach jo. No to ani dohrajem tady. Je těch 15 minut. A původně jsme chtěli dohrát celou hru. Ne, to nemyslím ani tenhle souboj. Jo, já si mám legraci. To přerušíme v půlce. To je kolik úrovní, že jo? Tam si vždycky se dostanou nějakou plošinu. Víc a víc krvavenou. Nekonečný boj. Přesně, přesně, no. To je, možná, to je i moje vzpomínka. Ale to pro některý lidi zdá se mi z těch náznaků jako moment možná určitýho, ne rozčarování, ale takovýho jako... Byl to jako nějaký moment, kdy to lidi odkládali? No protože prostě je to takovej jako nekonečný souboj. Protože on má prostě ty plošňáky, takový ty svoje zmrzlý. Já ještě nevím, jak to vlastně pokračovalo, jestli to má nějaký kombo nebo... A ty musíš na těch 5 fází vždycky dostat prostě do nějaký jiný části a to je fakt jako nekonečný. A ty nemáš tu sekiru, nebo jako máš, ale jako nemůžeš ji použít, jo, protože to je nečestný způsob boje. Ne? Tak já myslím, že ji nemůžeš použít, aha, tak to se omlouvám. Já mám docela rychlej. Vaď, ukáž nás takhle podporu uniky. Tak to já myslím, že ji nemůžeš použít, tak to asi bude v pohodě. Takže si to tady před těma několika lety hrál špatně. Možná jo. Už je to doba. Závyklý, pojď. Ty jsi ale blbej. Filip Kupr říká, ale něco se jim musí nechat, myšlenou vývojářům, to co se naučíte tady, tak pak použijete v celé hře. To je pravda, hlavně to krytí, já jsem aktivně ještě nepoužil. Úplně normálně umři. To je ale kokotus, já jsem umřel, že jo. Bacha, brácho. Ajajaj. Tady někdo zjistil, že tady se někdo schovává. A to hlavně není konec, že jo, tohle. On to prostě pak má několik fází. Já to hrál už jako dávno, že to jako nepamatoval. Vím, že prostě tam pak bude v nějakým ještě vysokým sněhu, ten bude celý skrvavený. Jo, prostě šílenost. Že to bolí, když mi praští stromem. Tyhle kaspověr bych řekl, koho schovává. Že se vzpomíná, že ho překvapilo, že tenkrát dělal Honza recenzi. Já si i vzpomínám, fa? Proč jsme se... Jo, jo, to já si vybavu. Jo, přesně, to byl to jeden z jednou z prvních takových jako opravdu masově úspěšných videí, když nepočítám ten náš dokument. Vidím, že se to asi doplnilo. A vím i přesně ten důvod, protože jsme si přáli, aby to nebylo tak, že my tady jako se Zdeňkem vyžereme ty nejlepší hry a pak, když se nám něco nechce hrát, tak řekneme Petře, Honzo,
Mám pro tebe dobrou hru, už jsi slyšel o Spiritovi, pro malé holky, chtěl bys si to zahrát. Že jako na Vortexu to nikdy nemělo být o tom, jako, že my prostě si vezmeme to nejhezčí a ten, kdo nám v uvozovkách jenom pomáhá a nedělá Vortex na full time, tak dostane něco, co to být. Vždycky líbí, jak se prostě ten strom vždycky rozpadne na takový jako... takový jako třísky. Já se to stane, když někoho praští stromem, asi. Co někoho, ne? Praštíš někoho takový, ne? Ten chlap si taky neužije chvíli klidu, viď, ale... jdeš o rodinu, musíš zabít všechny řecký bohy, to nějaký navíc, přestěhuješ se prostě na sever, zase furt musíš bojovat. Celý život bojuje. Zase to s tou rodinou takový nahnutý. Do pytla. Tak a to jsi úplný magor, ale. Dostaneš ty magore. Ono to vlastně možná ani není takový překvapení, že tam je takový jako velký souboj hned na začátku, protože God of War to tak má, že a často to přímo začínalo soubojem. Přesně. Že ti hned na začátku chtěli ukázat nějakého obrovského nepřítele. To není tak obrovský, ale je hrozně otravný. Ten no, není velký, dokonce menší než ty, ale jo, ne než ty, než to možná i menší než ty, já nevím, to neměřím. Jsi ani schoď skálu. To byl prostě chlap do nějakého kamenolomu. Do nepohody. Můj děda dělal v dolu a teď si budu představovat, že to dělal takhle vždycky. To je jasný. Metro taky stavil, asi taky takhle, jenom pěstma prostě. Jinou vždycky linku dělali tím strojem, zubomane, tím rypadlem, ale prostě... Víš, Rumunsko, no? A to bylo metro tady, jo, tady, v Praze. A on má zase plný zdraví, to je prostě úplně nejhorší blbost. Skečer říká, že mu to trochu připomíná souboj v Jakuze, přesně, kde si člověk taky už myslí, že porazil bosse, a to přitom ani není ten finální boss, ale je to nějaká jako podržtažka někde v kanálech a podobně, která tam jezdí na motorce, protože to se v Jakuze prostě takovýhle věcí děje, už vás někdo mlátí, zatím se jezdí na motorce. A přesně, furt se to doplňuje a furt to má další jako pokráčka. Je tam jsou fakt hustý ty soupe. A ještě u toho jsou ukecaný, jakože tady se taky jo, přesně něco řekne, ale jako... tam je cutscena, která má 10 minut během souboje. Freddy píše, že si pamatuje, že nejdelší boj byl se dvěma fialovými čarodějnici a to trvalo snad 25 minut. Dostal jsem jednu ránu a bylo po mně. Ježiš, to jsou ale pak takový nejhorší situace, protože si chceš zabít, ne? Protože jsi to nedal, ale přesně když si představíš tu časovou investici. Takový vťák prostě. Okay, furt to funguje. And if you'd given me what I wanted, it wouldn't have ended this way. But no. Prostě hrznej blbeček. Let's finish. To cituje Eltona Johna. But then again, no. Come on!
by to mělo dubbing, bylo by super, kdybych rád se daboval Rýmský, Pavel Rýmský, stejně jako daboval Christophera Judge, ty okam se Stargate 1. No jako na konto toho dubbingu, to já bych se pak říkal, já vám řeknu, jestli máte děti, to jsou v tom věku, nebo byli, tak jak si prvně všimnete, že IAček mluví stejným hlasem jako Mr. Brejtak, ze seriálu Stargate, tak už to nikdy nedostanete z hlavy. A divili byste se, jak jsou ty IAčkovi moudra vlastně docela blízký tomu, co říkal ten Mr. Brejtak, a jak to říká ten stejný hlas, jo. Když zavřeš oči, tak máš pocit prostě. Ty jsi ale blbec. Antoni, se ptá, jestli tohle nebyla série jedna z prvních, která měla quick time event. Určitě to byla jedna z her, která přispěla k popularizaci svýho času, ale byly tady starší hry, například série Shenmue, který opravdu jako byly pionýry těch prvků. Ten Hodor se ptá, jestli nechystáme s tím remasovaný trilogie Crysis, nemáme to teďka na pár plánů, ale to neznamená, že na to nedojde, ale musím jako říct, netýká se jenom toho dnešního streamu, že se začínají jako objevat první ty nový tituly, takže už teď spíš než vracet budeme ukazovat zase aktuální hry, jo? Když mrknete do kalendáře, my samozřejmě nemůžeme ani naznačovat, tak vás asi napadne, jaký hry nás v těch nejbližších týdnech čekají. Myslím tě, Batek se ptá, co je IAček. A možná si, jestli na Slovensku se nebude třeba jinak, já nevím, Batek si slova. Jako IAček je osel to z Medvídka půl. Smutno uško. Počkej, já musím zabít. Nazdár. Jsi se nějak uvolnil, ne? To taky bylo nějakých těch screenshotech různých, viď? Jako často. Bylo, no, jasně. Jako nemyslím hodně oficiálních, ale že to lidi hodně sdílali. Prostě přesně, protože to vypadá jako, že je mrtvej, že jo. Takže to jako byl takový clickbait. Sketch říká, že tady někdo mimochodem uvěděl, že až toho týpka hodíte do té rokle, tak při tom pádu ukazuje fakáče. To jsem si nevšiml. Možná proto se ty věci předělávaly teďka v rámci toho ultraširokouhlýho rozlišení a poměru stran. Marci. Moc díky, děkuju za osobní podporu, zvládli jsme to. Takže zde někdy to ty prachy vytunuje. Úplně no. Včera, ne, to, tam bylo napsáno, že to je pro mě, takže jako ne, ani to nevezme z toho společného účtu, hned po streamu budu muset dát tisícovku ze svýho. Bych měl zapsat do Plzně. No ale dobrý, pohoda. Auto heal funguje. Tak kde seš ty, Atreide? Já vím, že se jmenuje Atreus. Jak má ten držák na tu sekirku z toho, z tý řecký Omegy. Mm-hmm. To je taky docela pěkný. Je tam vidět nějaký rozdíl od PS5, ta se Miromilus. Hele, vzhledem k tomu, že na PS5 se prostě běží ta verze z PS4 ve 4K 60 fps, tak já myslím, že to jako bude podobný, nebo jako... Ale tak tady to má být stejný, lepší, ale tohle jako má být tohle lepší. Na PS5 se to nebude jako stejně tak, pěkný, jasně, jako tady na PCčku. Tadle ta verze má být teďka ta superior. Ty vole, Jirko, už děláme tak spolu. My spolu ani dělat. To radši. Je hrozný. On plakal, viď? Hele, můj děda mi říkal. Kdo je plačka? Ten je stejný. Nesmíš plakat, boj! Přesně, odcházíme, tady nejsme vítaní. Po tetování pánu S tady na nás chtěli jsme snout. To říkal můj děda, jsem chtěl říct něco jako to, ale vlastně asi neměl takový úderný nějakou frázi nebo slogan nebo životní moudro, možná něco jako pojď Iričku, půjdeme na Koprivy. Iričku na Koprivy? No hezky. Můj děda byl skoro jako Kratos v tom, Kratos by to měl mít mimochodem taky. Flešatej? Fous? Ne, že můj děda, auto heal? Jak prostě celý život měl v ruce ten krumpáč.
Ale opravdu, jako, to vypadá, že si to udělám legraci. Můj život, celý život můj děda pracoval s krumpáčem, tak jemu se zkrátili na všech prstech šlachy, že nedokázal ty prsty dát takhle rovně, měl je takhle a prostě mezi těma prstama a tou dlaní. Pořád svíral ten krumpáč. Fakt, ale. Tyjo, to je hustý. A jediný prst se mu spravil, nebo v uvozovkách. No. Doktor mu samozřejmě řekl, že s tím nejde dělat a jeden se mu spravil, když si ho propích to místo, jo, samozřejmě krve jak zvola a to, o nějaký trn. Prostě, jako ale tlustej, o nějaký prostě jako klacek v podstatě, jako omylem nebo to. Takže takhle, takhle ten můj děda s tím. Tak možná by měla být modifikace, že místo hlavního hrdinu by tam byl můj děda, Josef Bigas, a místo sekery by měl krumpáč. A to bych hrál, to by se mi fakt líbilo. God of Bigas. Bigas, starý Bigas edition prostě. Ty jo, ale hustý. Ještě vám někdy budu vyprávět, jak ze mnou do práce. Přišel chlap a myslel si, že mluví s mým tátou, ale byl to nějaký jako dědův známý a prostě celou dobu mu nešlo do hlavy, jak to, že můj táta vypadá takhle. Prostě úplně zpitomnělej, prostě to bylo taky, prostě přišel prostě nějaký Rumun z Maďarska takhle prostě a prostě ještě jazyková bariéra do toho. Hustý, hustý. Marci, moc díky i za Jirku, to je o tebe velice velkoryse. Jo, to je teda. Díky za to. Moc krát díky. To teď už to nemusíme vytunelovat, teď se to vynulovalo, takže teď už to zůstává v banku Vortexu. Ne, moc díky samozřejmě, opravdu, a děkujeme samozřejmě za podporu vyjádřenou jakýmkoliv způsobem, ať už třeba jenom komentářem, účastí, a tak dál, a tak dál. Jste moc hodný. Děkujeme. Každopádně jsme na konci tohohle streamu, protože čas vypršel. Vláček se blíží do Plzně. Slovní kárling zase pelně, že to, co má tvůj děda, má dnešní generace svýšího klávesnice. Možná děda kecal, možná vůbec, jako to neměl skrupáče, možná pařil, že jo. Ale jako spíš ne, jo. Prostě vzhledem k nějakým dalším okolnostem, který si někam někdy do vidcastu, jo. Jako historky o dědovi. Dobře, dobře. Tak jo. Jsme každopádně na konci tohle týdne, dneska ještě samozřejmě video novinky, ještě video nějaký články, které tam máme nějak nevydaný, napsaný, ještě nějaký přetlak trošku, o víkendu taky něco drobného, pouštíme se taky do hraní už nějakých recenzních kopií titulů, které vyjdou v dohlední době, nebudem říkat co, ale jak říkal Jirka v úvodu, stačí se podívat nějakého kalendáře, dokáže se to určitě odvodit, no a to je vše. Bylo to hezké, vlastně jako bych to i hrál. No. Fakt, normálně bych jako přijel domů a hrál, ale budu hrát jinou hru, takže... Právě, protože musí hrát ty recenzní kopie titulů, nebo... Jak jsem to říkal, věď. Teďka bychom měli použít jako oficiální termín. Nejsme opilí, je to zase prostě únava, protože je čtvrtá, což není příliš pozdě, recenzní ale recenzní kopie titulů, takže RKTčka. Asi jo. Já už nás radši vypnu tady, jo. Tak, mě už hlava bolí od rána, přesně. Takže ani to nepomůže, jo. Kostkáč by asi neměl radost. Tak. Tak se mějte hezky. A děkujeme. Mějte se pěkně, ahoj. Ahoj.